Ráda bych vám předala aspoň kousínek z té atmosféry právě po přechodu, kdy včera jsme tady měli velký rituál. Tahle vlastně sklo si pamatuje za ty roky, všechny ty kroky těch žen, všechny kroky sester, které přešly, které se rozhodly zahodit svoje strachy, které se rozhodly být sami sebou a vykročit svým životem. Naslouchali sami sobě a uvědomili si, že být taková, jaká jsem, je v životě důležitý, protože to nám dává pocit svobody, autentičnosti, otevřenosti. Můžeme se svobodně a úplně lehce nadechnout do našeho života a plynout jako řeka, kterou tady slyšíte, dály, jezero a třeba tady tahle ta řeka. A proč mě tohle to dává velký smysl? Protože je úžasný vidět v očích každé ženy nejenom ten strach a ty emoce, které jsou v životě důležitý, že si dovolíme cítit, ale zároveň to odhodlání a tu obrovskou transformaci, která je po tom přechodu. I ten sesterský kruh, který dokáže podržet, který dokáže vidět tě takovou, jaká jsi. A to je úplně nejkrásnější možnost podpořit na té cestě a zároveň vidět, mít možnost být u toho. Je mi velkou ctí být možnost být u toho, být průvodcem, být tím světlem na cestě, kudy jít, být možnost podpořit někoho a uzřít ty první chvíli, kdy je takový, jaký je. Dovolí si to. Právě tady.